ook een stap. Dane, to je tak hezký, že už to rozbrečelo. Ještě co? Je to na ty šuma, že? On už by tě to nejradši rozbilo, cítra na radši hodinu. Já to tady budu hýtat, jo? Jo, ne, když jsem podle návodu, ne? A tak to je docela... Ty ukažky jsem někde viděl si. Jo, to je tu. To dělá. Jako tak to je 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 tak. Yeah, we'll walk in.